co jsi si napísal teraz? Já si myslím, že kluci by měli jezdit spolu jako humorná dvojice. Už teď si můžete objednávat jejich služby, tak jsem přemýšlel o tom, jak by Čedák se jmenoval. Hudáček? Čedák je jedna varianta. Ale Čeky přišel zlepší variantu. Čedák alebo Hudáček. Hudáček. Nech hlasují teda, že čo vlastně. Čo je lepší, čo je Čedák lepší. Alebo Hudáček. Takhle, ta první umělecká skupina jezdí za 2000 euro, ta druhá za 8000 euro. Rozdělenem tázvem. Rozmýšlel, že keby chodil s tebou, jako byste se... Prahudáček. Prahudáček. Ještě by mohl být pracháček, ale nemáme prachček, nikoho... Pracháček by bylo nemáme těž. Nikoho, pracher. Tam... No. Nemáme nikoho, kdo tam machl. Čekovský. Jo, že bychom si půjčili co od tebe a od Myša. Tak to vyšlo. Jsi placa DPH? Vyšší jeho DPH? Myslel jsem si, že přijde nějaká cenová ponuka. Dělám to nerad, ale ano jsem. Lebo my už máme vyšší, jako vy. Proto já bych chtěl platit daně a všechno tady, takže já bych, kdyby to šlo, že bychom založili tady firmičku.